Pravděpodobně už jste se mnohokrát snažili najít cestu, jak změnit svůj život. Absolvovali jste kurzy, semináře a různé programy, abyste získali zpět svou pravou energii, načerpali sílu a odhalili svou pravou podstatu bytí. Fungovalo to ale? A pokud ano, jak dlouho vám toto nastavení vydrželo? Za jak dlouho jste se vrátili zpět do svého běžného života? Kurz transformace k rozšířenému vědomí vás naučí vědomé navyšování a udržování vysokých vibrací, trvalý soulad srdce a mozku vědecky podloženými technikami, vědomé propojení s tvořivým kvantovým polem a práci s portály. Mé jméno je Markéta dos Santos Gomes a jsem zakladatelkou Institutu vědomí a supervědomí. Tímto vás srdečně zvu do svého projektu, který otevírá brány vědomé energetické tvorbě vaší vysněné reality. Těším se na vás v kurzu Transformace k rozšířenému vědomí. Kurz je k dispozici se slevou 52% pouze pro první účastníky.